Čaute ľudia, ja vás vítam u tohoto videa. Dneska budeme hrať Roblox, ale ja pritom budem ešte papať tiramisu z Billy. Takže máte sa na čo tešiť. Teraz som dotočil to prvé video, 99 nocí v lese. A teraz začnem toto druhé. Mňam, tiramisu. Mňam. Ideme na ten Roblox. A čo si dneska zahráme? Čo si dneska zahráme? Neviem, 99 nocí už asi dáme druhý diel. Možno ak sa bude hrať, tak dáme ešte to pokračovanie, že dáme to beta. Čo to je? Ja už to dneska nehrá. Mám tu diamanty. Dneska by prvú klasu, yes. Chempera. Aspoň dačo. Ajajaj, tá tiramisu je tak dobrá. Máme káva, a za ktoré deti to nemôžu. Konto. Poďte máme. Dáme rum a tam káva. Poďte máme. Vytatkovi. Ja vám kúpiť tiramisu. To je také dobré. Zahráme si napríklad tento tu tábor. Ja to na mobile vraj neviem hrať, takže dáme hovoril kamarát. Nejaký jak vôbec ešte. A ja som to povedal sám sebe. Neviem, čo ideme natáčať. Takže môžeme si pozrieť čo na YouTube. Mňa to bude dobré, ne? Nie je to žiadna reklama. Iba ideme pozrieť. Čo si pozrieme? Máme si syra. Tiramisu krásnemu. Budeme ho dneska ho nezmyslel. Čas je. Dobrý den, dámy a pánové. No a dneska jsem si sem na server pozval 100 hráčů a řekl jsem jim, ať postaví cokoliv. Dostanou kreativ mod a mají na to pouze 30 minut. Uvidíme, co hráči postaví a co bude ta nejlepší stavba. Takže já už nebudu zdržovat, dejte odběr a jdeme na to. Game mod C, zavináč A. Tak, bum. Mají všichni kreativ? Hej, mají ho všichni? Jo, nice. Teď začněte. Tak jo, už se tady nějaký hráči rozstavěli. Ten tady prostě jenom běží. Dobrý, ten tady dělá něco pěkně velkého, prostě jenom tady pobíhá s pískem, co to tady hráči dělají. Pane bože, to bude tak chaotický event. Pokud bude někdo někomu něco ničit, tak dostane ban, jako žádný tady griefery nebudu tolerovat. Tady staví něco spod zolu. Teď by mě zajímalo, co tady ty hráči budou stavět. Dovolil jsem nějakým hráčům stavět spolu, ale většina by měla stavět sama. Tak jsem hodně zvědavý, co tady z toho vznikne, obzvlášť co vznikne tady z toho. Tady si všichni 4 hráči nějak spolupracují, staví tady prostě obří ostrov, nebo co to má být. Ale vypadá to, že spolupracují tady ty. Prostě to vyplňují celý pískem, jsem si myslel, že tady nějaký hráč jenom si to trolí, že tady prostě jenom poskakuje s pískem. A tady to určitě někdo troll, tady jenom někdo dával tady ten andezit, tak to zničíme. Ty vogo, už to tady začíná docela vypadat. Tady nějaký hráči staví obří strom, what the fuck bude tady to. OK, tady někdo staví z bedrocku, ale mají na to jenom 30 minut, takže mají čas docela omezený, hele. Už to byly, myslím, tak 2 minuty nebo 3, takže uvidíme. Tady vážně staví úplně obří ostrov. Vypadá to dobře, hele, žádný hráč tady nikomu neničí. To rád vidím, TNT láva a takové věci jsou vypnutý, ještě to radši otestuju. Kdyby náhodou, hele, musíme to dát, co se stane, dobrý, nic se nestane. No jo. Někdo staví duhu, OK, tady někdo staví něco zajímavého. Tady se někdo nebojí, jako udělat pořádnou střechu, hele, to respektuju. Tady to bude střecha. Pane bože, co tady staví tady? Ten pane bože, ten je tady nějak, tady si vymezili ten pozemek, tady ten hráč je tady přímo mezi nima, chudák. Musí se tam vtěsnat do toho. Jak snad si tady hráči nebudou nějak překážet, radši tady vymezili pozemek, takhle bedrokem tady koukám, tady někdo si začal stavět strom, ale hned to tady překonal ten vedle. Tak to radši asi vzdal. Ok, tady ten tady staví vesmírnou loď asi, ty vogo.
Vypadá dobře zatím. A tady někdo samozřejmě staví Kaufland, no jo. Co jiného byste měli postavit, když můžete postavit naprosto cokoliv? Prostě Kaufland tady nesmí chybět, že ano? Už tam staví poličky vevnitř, co staví tady, ten staví McDonald hned vedle toho. To je perfektní tady to. Dobrý, co tady staví? Tady staví nějaký ring? Ježišmarja. OK, tady někdo staví bagr? Nebo co to je? Co by tady to žlutý? Jako nějaký věci třeba vůbec netuším, co to bude. Tady to, nějaký růžový vede z toho duha, co to jako má být. Tady někdo staví nějaký Nether Doom. OK, to je originální, hele, tady to oceňuju. Nestaví to prostě ze dřeva klasicky. Ne, no. A ono to zadu není hotový, jsem si říkal, že byl hráč nějaký rychlej. Tak se dívaj, No tě zepředu tak pěkný, ale pak poletíte dozadu a je to podvod. Tady někdo staví nějakou známou postavu, hele, kdo by to asi tak mohl být? Tady máme jednu takovou zajímavou vlajku, no. Tady ta kosmická loď, jak to vypadá, hele. To začíná vypadat dobře, tady je originální stavba. Tady někdo staví pyramidu, tady to se mi taky začíná líbit, hele. To se mi začíná líbit tady to. Já to ještě zkontroluji, ničí tady někdo. Dobrý, nikdo nikomu nic neničí, ale já tady mám takový speciální příkaz, kterým to zkontroluju. Nikdo nikomu nic neničí, že? Nebudem rozprávat. Tady to, pozor, tady taky dvě stavby vedle sebe, konkurující, dost dobře zatím vypadají, hele. Co tohle má sakra bejt? A teď někdo vážně staví bagr. Vážně tady ty hráči staví naprosto cokoliv, pane bože. Jsem tady očekával trošku víc teda Kauflandů, než jenom jeden. Je tady zatím jenom jeden Kaufland, to je jako všechno, jo, tady ta vlajka, to postavil jako všechno, jo. To je jako všechno, jo, šéfe. Co je tady nějaký divadlo? Nebo co to má být, sakra? Co to má být tady? Primula, jdu tímto směrem. To je zasedání vlády, nebo co, sakra? Hospodář má roušku? Nemá roušku, Primula, OK. OK. Co tady pan bagrista? Vypadá dobře. Jako možná, že ten bagr bude trošku úplně nestabilní, možná by to chtělo trošku širší pásy, jako nevím, jestli by ho tady to úplně uneslo, ten bagr, ale jinak dobrý. Nejlepší stavba vyhraje 1000 korun. Řeknu to takhle, na rovinu, aby se hráči měli proč snažit, aby se měli důvod, proč vybrat tu nejlepší stavbu. Roblox máš celý. Áno, Roblox. Ale čo v tom Robloxe? Neviem. Podľa mňa budú aj live streamy, takže môžete sa no, skúsme toto. Vypadalo tak hrozne, ale tak hrozne. No nemám chuť ani za na to pozerať. Chcem inú mapu. Skúsim. Ja chcem iné. Ja chcem nejaké Porsche. Ojajaj, toto Porsche. Ale tak hoj. Panderavas. Mi sa to zase tak buglo, ne. Ale ma to nebaví ma to. No, nejaký tower si dáme. No áno, towerik, to sa mi páči. Kam, kto by si nezahral? Napíšte do komentárov, kto nikdy nehral lobička. Towery, ja neviem, jak si to povie. Dáme si shift lock. Mám rád shift lock.
byl tak. Tam budeme skákat, ale budeme se omezit sérii. Tady budeme sérii Robloxu, takže na to se můžete těšit. S takovým pále. Tyto videa můžete dokončit. Vyskočím toto tam, možná tak. Budeme tam za týmto tu, pri tých guliach, tak to si to bude končiť už. A budeme hneď natáčať ďalšie video, kde som aktívny toto na môjom YouTube, to nebol jeden deň, dva. A teraz to je napraví, takže video. Ahoj. Neviem, či je Slovenka, ale by to kámo a tak. Aha. No, to je nejaká toto Ukrajinka alebo Maďarka. No, napísali tam, že odkiaľ si Helenka. Odnikám asi nejaká pomadlá. Devčatá sú v obchodoch pomaly, ale keď ideme my ako chlapci ostavební, tak my sme zase pomaly. Ja to už fakt nerozumiem. Ale ničo, toto video už končí. Takže nezabudnite like a odber a čau.